Strömming je švédské rybí jídlo, vyznačuje se mimořádně intenzivním zápachem. Come on. Kuky, bude to v pohodě? Bude to v pohodě. A bude to sudě? Prosím tě, najdi křen. Asi jenom trochu. Možná to skřípne, ale tak opatrně. To bude v pohodě. To nemůže být hrozný. Tady, oni to mají pěkně zakončit. No tak to jasné, protože... Co se nám to podaří otevřít vůbec? Tak. Ňamka. A jo, to fakt smrdí. To je hnůj. Čteš, jak to není jak tu nějak. Ne, to je hnůj. Počkej. Až to odklopíš, tak počkáš. No, je to taky odklopíš. Jako zatím to smrdí jako hnící maso trochu. Jako hodně. Ale já už do toho nejdu, fakt. Nebo to... Jsi se nehlásil. Já jsem se jako říkal, že možná. Ježko, že když jsi to už ochutnával, ne? No, ale... Já jsem to myslel, ale ne. Kuky, takže když to bliká červeň, tak to natáčá? Dobře. Počkáš, to je něco jako co připomíná. Mě to připomíná fekálie, jako. No, to taky. Takový tuňák, však. Já to neznám. To mi stříkla, jak je to slyšet. Ještě, že tam ten křemek. Počkej, ať se nepořeším. Fuj. No, ne. No, prosím, co tady máš nebo jedničkou, zkus to otevřít, protože to nějak připomíná. Já to nazvám jako přísný. Jako no počkej, tady to je inteligentní. Já jsem říkal, že to ti vojáci fejkovali. Jo, a je to blití? Takový vojáci, že se to skoro to bude. To bude nějak usilnější, ne? Počkej, tak to je zevři pořádně, je to jenom skvělky. Není zas až tak hrozné. Ale já vojáci předváděli. Ale mě vytvořila aj... Třeba to měli zkvašenější, já jsem to fakt měl na záku. Aby se to nepokazilo. Úplně. Možná potřebuji. Já mám slabý žaluj, a cože je ten prvek, který způsobuje tam to kvašení? To bude nějaká pasinka, nějaká bakterie. A to jako přímo v té rybě, nebo... Ne, tak ono ti začne kvasit celkem všechno, když to necháš. No to asi nic teda, no. Tak počkej, no já na to nechci sahat. Já na to. Musíme to... Já to nechci mít ruce, ale... Jo. Jo. Danu mír. Já jsem to tak hodinu sahat na ruce. Však to hodí říkal ti více kryby, či vole, tak o mě. Fuj, to je... No, začíná to bylo. Ne. Už to vytůtěl. Znám své možnosti a myslím si, že... Já jsem ten olízl zatím ruku, jo? Jenom tu tekutinu. A má to... Oooo, to je... OK, to je super kolo. Já jdu první. Ježko, použij křenový filtr. Oni to tam jedli rukama, že jo? Ty. Dane! To je? Tak počkej, dáme nějaký kaléř. Ale oni to měli fakt asi víc kvašenější. Já všechno umírá. A pojď k tomu, já mám ochutnej třeba tu tekutinu. Ježišmarja. To je vnitřnost mářstně, pojď. Kde jsem? Jak by to tu vonilo, kdybychom přijeli na vytvořit, to bylo otevřený. Tak to jde první. To stejně jak když to otvíráš. Mě první kousni a pak si kousni to... Jo, to si... Musíte mě pozbudit. Aaaa, no, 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 no,
docela jest. Tam je nikřen zrovna. Tam mě nevidí přes ten se nevidí. Můžu být druhý? Jo, můžeš. A ne, já to už ne. Tak si vemu kůru z toho. Jak je to jenom, jo? To jsme chutná. Já jsem to říkal. Ne, to je dobrý. Dobrý. Přinový filtr, aktivit. Když neříká, že to pojde. Já jsem zatím jenom. Ne, to je teprve nechutné, když to strčíš do pusy, já jsem se to bál polknout. Právě, že mi ten smrad připadá určitě na chuť. Mě to asla chutná, abych se přiznal. Která část je lepší, ta levo nebo chuť? Yes, to červené. Nebela, yes. Jo, se smradím telefon. Víš, že to bude v pohodě. Když neříkáš, je to lepší. Je to dobrý? Jako lekové hodně svané, ale tak dáš a to. Já nevím, co dělají chutí, ale oni myští vojáci. S tím bude své asi. Jo. Kdo byl další pokutí? No. Já to zkusím. Prostě, jak kdyby tam bylo jenom hodně soli. A trochu, taky, jak kdyby. A jak chutná to, co jako víc pane, nebo co to je? A mě je to nějaká slabota, ne? Jo. Jo. Já mám ještě jednu, to necháme na hlavu pořádně zkazit. Já půjdu ještě jednu. Když nedýkáš, je to hodně lepší. Já půjdu ještě jednu. Tam jsme ještě měla to, že to dýcháš. Ono to je to jak hnilé maso trochu. No. Ale když zapiš jako nedýcháš, tak to chutná jako hodně překolená ryba. Jo. Já půjdu na to ještě jedno. Ne, teďka musíme okay. Postupně. Do další. Vypomně to, Ondra. Nebo ne. Dobro, člověk to nezvládne. No. Já to asi půjdu, ale... Jakože... První si kusni tím, že se nadechneš a pak to zkus bez toho, vidíš, jak je to strašný rozdíl. Jako ta ryba není tak hnusná. Nebudu to zkoušet bez toho, prostě udělám bez... Zkusí na celou. Ale já si myslím, že oni to měli fakt jako trošku ještě. Je těžší, že? No. Tak uvidíme na táboře, počkej. Jako já, když jsem mají viděl nějaké strašné... Bude být zda nová, co jste jako možná tady máme velké tvrdějáky, jo. Tak ty chceš víc co to, ty views? Tak musíš trošku to, musíš trošku přehrávat. Jak by to byla nuda, kdyby se nám řekl, fuj to smrdí. Teďka dýchnu a bude to. Pohni. Jo. Jo, co děláte? Ale jako denní strou bych to moc no to by si podle Jožko! Je to nejde tak špatné. Jo, neskusíš. Když jsi snědl povolku, tak už si dva metr. To je ale kubilka nesmrdila, je kubilka byla živá, to je Belťo. Ani trošku? Ani napít? To napít bude podle mě ještě horší. To ne, to napít musí být lepší. Počkej, já si to taky napít. Ale bude zvracet. Tak to jste fakt dobří. To je v pohodě.